Petr Bešeň je... Petr Bešeň je ročník narození 1956, narodil se 8. června v Krmendu. Žil ovšem potom kousek od mezinárodního letiště v Budapešti, takže se o létání začal zajímat už jako dítě. Když pak v roce 1962 viděl jako divák světový mistrovství světa v letecké akrobaci, rozhodl se, že se stane pilotem. V 15. začal létat na kluzácích, v roce 1976 pak startoval na první soutěži a už jako pilot kluzáku prokázal, že má neuvěřitelný talent, protože hned na té první soutěži vybojoval druhé místo. První zlatou do své sbírky vybojoval v roce 1982 na mistrovství Rakouska v letecké akrobaci. V roce 1995 vybojoval 2 zlaté a 2 stříbrné a jeho jméno se stalo jakýmsi synonymem pro leteckou akrobaci té doby. V roce 2001, ano, prolétl slavný Štěpán Sečeny Chain Bridge, neboli řetězový most přes Dunaj v Budapešti. A tím se proslavil i mezi neleteckou veřejností. I na základě toho byl v roce 2001 osloven zástupci společnosti Red Bull, zda by vytvořil koncept nějaké letecké sportovní události, která by dostala sportovní letectví do televize, do sdělovacích prostředků vůbec. No a tak se Petr stal, ve světě prý se říká kmotr, já raději používám výraz otec, protože kmotr v češtině nemá teď nejlepší zvuk, tak se Petr stal otcem Red Bull Air Race. První závod podle Petrova konceptu se konal v roce 2003 v rakouském Celtvegu. Po 2 letech potom začala pravidelná Red Bull Air Race World Series. Petr se pochopitelně létáním živí i teď, kdy Red Bull Air Race má přestávku. Je zkušebním pilotem maďarského úřadu pro letectví. Národní letecké autority a pochopitelně je učitelem létání pro akrobaty, pro zájemce o akrobaci v Maďarsku a nejen v Maďarsku. Petr je ženatý, se ženou Tinde mají 2 dcery, Dorku a Nikoletu. Petr Bešeň je také jediným pilotem, o kterém vím dokonce na celém světě, který dokázal, tuším, 4x za sebou vyhrát národní anketu o sportovce roku. Sportovní pilot v tomto tisíciletí nemá takovou popularitu jako Petr v Maďarsku. Petr Bešeň má rád závody automobilů, jezdí na lyžích, potápí se a relaxuje u fotografování. Stroj, na kterém létá, Corvus Racing, je vyroběn Petrovi na míru speciálně pro Red Bull Air Race. Všem uplatňuje se i na všelijakých vzdušných show, protože další kus tohoto vydařeného aeroplánku sedlá třeba Francesco Fontabaio z Itálie, což je solo akrobat leteckého týmu Brightly. Takže Petr nemá problémy s výškou letu. Ne, není to přistání, to, ale je to závěrečné defilé Petra. Neuvěřitelné. Úplně vyšlápnutá noha, směrovka skutečně úplně do zatáčky. Aero neletí rovně, jak se říká ve středních Čechách, aero letí hičmo. A jestli pak Petr si pro nás připravil nějaké závěrečné překvapení. Mívá to ve zvyku. Tak, co uvařil na dnešek?
450 stupňů za sekundu má obratnost Corvus Racer, čili velmi extrémně citlivý na řízení křidelky. Viděli jste to sami při těch rychlých výkrutech. Petr Bešeni nasazuje na finále. A ne. Mistr od první do poslední sekundy tohoto jestli. Mistrovské vláda, mistr Corvus Racer. Corvus Racer předvedl Petr Bešeni. Tak si typněte, v jaké výšce asi teď lezí. 2 metry maximálně. Petr Bešeň, teďka před vámi. Teď si ho můžete prohlédnout. Kosmatý chlapík. Sympatiák, kde se objeví, jak letecké, tak nelecké společnosti budí pozornost a on si ji užívá a přispívá k dobré náladě. Nejen skvělý letec, ale i výborný společník. Táta od rodiny a takováhle alotriali vyrábí. Petr po požití. Uf, dobře to dopadlo. To je slušné zamávání, to je rozloučení. Petr Bešeň. To bude Petrovo speciální přiblížení na přistání, ano. Tak, kudy to vezme? Pojížděčkou Alfa, takže budete mít příležitost Peterovi zamávat, odměnit ho za tohle dechberoucí vystoupení.